deceive. The teddy bear are here to play. If you don't come to see, the teddy bear are here to play. If you don't deceive, the teddy bear are here to play. If you don't come to see, the teddy bear are here to play. If you don't come play with. Co to je? Nejsou to policajti. Kurva. Co to je? Co to je? Já půjdu vedle tebe, svěť mi, já to natáčím. Já se chci spojit s někým, já chci být sama. Teďka vás to mám strach, tady si píču. Najkudy! Tam je pravo, tam. Na druhou, otoč se. Tam, bacha na jsou věděli. Tome. Šurák, já tam nejdu, vyskočí a já tady je, hej, tady je. Tak co děláš, kokote? Tady jsem. Tak pojď s náma, my jdeme nahoru. Ne? Ty vole, si umřeme tak všichni spolu, ne? Tak ať je to hezký. On je čurák, on se tam ztratí v katakombách. Asi kam mám svítit? Fuj. Nejdu asi, se bojím. Hej, ty jsi na sněžku a utáže byla. Jsi tady? On je tady, on mluví. Nečekaj. Tam je to YouTube, kámo. To je s tou rokovnicí na to vás. Sorry, teď jsem se mala posrat. Je to stabilní? Ne, stabilní. No to... Kurva. Tady jsme v jiném časovém pásmu, nebo? No, to tam já už nejdu. Já to mrdám. Co tam je? Co? Podívej se. Pojď. Jdu píč. Co tam je, nebo co? No, podívej se zase, no. Míro, jdi první. Do píči. Co tam je, Šeky? Já nevím. Tam jdu. Pojď s náma. Tam se dostaneme na ten balkon. Já tam nechci, ale. Jde na ten balkon asi nechci. Kámo, tak tam je to. Ty krávo. Já se tím houby. Že jo? Jsou tu trámy a hníje to. Žampiony. Kámo, vyfoďte to někdo tuhle chodbu, mě to píše, že nemám tu, vole, místo na tom. Mám vyfocený. Tady? Jo, to jsem fotil. A tady nahoře mi přestali foťák. Mně taky už nejde. Jdete? Já jsem tady. Ježišmarja. Pojďte někdo se mnou. Už to. Teď už ležu. Já nevidím, kam Tam šlapu. nevejdu. Bude bacha na hřebíky, ať nešlapneme na hřebíky. Počkej mu, já jdu na balkon! Ne, ne. Ne. Efektěte! Bacha, nespadneš. Klacek. Jsme tady, vorci. Hej, abyste tvrdil, mě nejde foťáků. Ne, teď tady proletěl letopír. Svěď do piče. Hej, Mě to... Já bych rád vyfotil, vole, nejde. Nefoť, vole, svěď, vole. Tady jde bože. Pojďme nahoru. Tyhle, to je normálně, vole. To je kráva. Ten šel dolů, ne? Ne, on je tam furt. On šel nahoru. Tam někdo mluvil, ale... Jo, on šel nahoru sám. On šel úplně nahoru. Ty vole, ať nechodí nikam sám. Se cítí dobyvatelé ztracené pravdy, vole. Docela na píču. Kdo to křičí? Pš. Ticho, stůj. On je zamotaný a říká, že neví, kudy kam má jít. Počkej, vás musíme pro něho zpátky. On neví, kam má jít. Seď mi tady. Co to kurva bylo? Ne, Pojďte se světlama, prosím. do píči. Kámo, slyšel jsi? Ty píči, Ty vole, Máte světlo, Pojď, pojď, pojď. napravo ne. Úplně nahoře. Jo, dobrý. Let's go. Hej, tekej, pojď už dolů, debile. Lepší bude. A co to slyšel vy? No, spadlo tam něco. Spadlo dvakrát. A úplně vibrace jako ví. Jo, vibrace jak jsou. No jasně, zkušme my. To je fyzika.
Jo, za Co jsi říkal? co to bylo? Přestaň debile. Ne, úplně někde, ne, teď něco z lesa, A úplně smích, jak jsem. slyšel jsi to? To je ozvěno. Slyšel jsi to v tom Ne, lese? ne, Áďo, neslyšel, kámo, já jsem to neslyšel. Ne, Áďo, to není důležitý. Ano. Tam jsou ty propadliny, vole. To je vidět odsaď, čem tu propadlinu tam, vole. Teď tam se to propadá, ty čuráku. Taky se ztratil jak já, kámo. Debile, tam jsou schody, asi ne! Ty nechceš jít na Gutan, aby tam skákal. Můžeš mi říct, když stál tam chodeb, jak kdy byl najednou, je tam. Ty vole, mě nejde ten foťák. Ani nevím, že jsem to fotil a tam moc hezká fotka. Tím průlezem ze přímeta. Ty pičo. Tohle. Kostru tam čůra. Já bych si tam sám posel. Zasni. Teke! Svíte mi někde, to chci kdo, Řekni se tam, kudy tam, na karoštej. Nády do lesa na houby. Kde jsi? Jenom ty tečky tam, ty cíga. Mávejte všichni. Ježiš, to je krásný. Debil, ani nevyslovuj moje jméno tady na ním roduje. To je debil. Tady, no, tudy. Hele, Áďo. Čekaj, jsem to přiblížil. A dal to.